Dobré ráno z přírody, i když ne tak úplně z přírody. Dneska nikam nevyrazíme, ale protože už je zima, tak začneme editovat. Je to takový ten čas, kdy prostě je dobrý projít všechny fotky, smazat takový ty zbytečný, který jste nechtěli smazat z nějakého důvodu. A nebo zeditovat nějaký šuplíkovky. Opět tady narazím na knihu Petra Jana Juračky Ze života fotografka, kde je vlastně tomu věnovaná celá kapitola. Takže určitě se na tu knihu mrkněte, Ze života fotografa. No a co já pro vás dneska mám? Oslovila mě společnost Skyloom, která produkuje software Luminar Neo. A abych to zkrátka vyzkoušel a viděl, co si o tom myslím a třeba o tom něco natočil. Myslím si, že je to zajímavý software. Já jsem vlastně ten software, už jsem tak nějak se s ním seznámil kdysi. Já ani nevím, je to třeba 2-3 roky zpátky, kdy vlastně oni vešli ve známost takovým tím vyměňováním mraků, oblohy prostě, nebo vlastně celou tu, prostě zkrátka celou oblohu vyměníte na pár kliků, jo, v podstatě. A můžete si to tam samozřejmě ladit. Ten program prošel nějakým vývojem. Dneska tady máme program Luminar Neo a já si myslím, že je to vlastně taková dobrá věc pro lidi, který třeba jako tady já mám teď prostě notebook, nebo jo, nemáte vždycky kalibrovaný monitor, nejste vždycky doma prostě v pohodlí vašeho pracovního stolu. A je to zkrátka taková ta věc pro lidi, kteří úplně se nechtějí ponořit do toho editování fotek a vlastně nechtějí rozumět všelijakýmu názvosloví a tak dále, protože opravdu, když se do toho dostanete časem, tak si jako nějak tak jako vystřihnete cestu, která je pro vás dobrá. A je vlastně jedno, na jakém programu jste. Jo? Je to zkrátka o tom, s čím jste začali, v tom se stáváte lepším a lepším, zdokonalujete se. Ten software prochází vždycky nějakým vývojem, vy se to jako učíte a je to prostě taková křivka, pokud možno se stoupajícím trendem. No, každopádně tenhle ten program fakt si myslím, že je o tom, že tam máte zkrátka slidery od 0 do 100 a nějaký určitý efekt aplikujete na vaší fotku. Samozřejmě, že tam můžete dělat i plnohodnotný edit, co se týče, já nevím, stínů, světel, černý, bílý, jo, expozice a tak dále. To všechno tam jde, křivky. Vůbec není problém, ale já bych naopak rád vám ukázal to, že tyhle ty nástroje, které jsou často založené na nějaký umělý inteligenci, na nějakým AI, jsou zkrátka dobrý a je to prostě na jedno kliknutí. To je velmi důležitý. Zajímala mě i rychlost. Takže já jsem včera vzal celý rok 2022 a z nepromazaných fotek tam mám 20 000 souborů. Zajímalo mě, jak rychle to vlastně do katalogu, je to vlastně stejný, jako máte například Lightroom, jak rychle to ten Luminar načte. No a načet to za 3 minuty. Takže 20 000 fotek za 3 minuty. Samozřejmě, že vám to načte tu strukturu, jaký máte na disku. Je to v podstatě stejný, ty fotky tam nějakým způsobem importujete nebo jenom add přidáte. A načte vám to teda rok 2022 a pak už to jede po dnech, po měsících. Jo. To je úplně stejný. Je to tak, jako je to v Lightroomu. Máte tam nějaký katalog, ten katalog někde žije. V mém případě je tady na externím disku. A máte tam potom nějaký panel s presetama a máte tam samozřejmě nějaký panel s editem. Je to takový jednoduchý, přijde mi to velmi přehledný. Důležitý je podle mě tady v tom používat klávesové zkratky. Takže já, když chci nějakou fotku editovat, a to je vlastně takový první tip, tak si dám Ečko, když se chci vrátit zpátky do katalogu, tak si dám Lko. Když v tom katalogu jako listuju a vlítnu do toho editu třeba, a pak dám zpátky Lko, tak je dobrý, že se mi to vrátí tam, kde jsem zrovna listoval, jo? Na který té fotce jsem konkrétně byl. Já jsem si tady načet celý ten katalog, jak říkám, 2022. Vidíte, že jsme tady byli s Martinem třeba v Maďarsku, a tam se potká jakouhle pěknou borovou alej. To jsou borovice černý, jo. No a já vždy, vlastně, když si tu fotku otevřu, tak na ní vidím takovýhle, pořád jsem v tom katalogovém modulu, tak na ní vidím metadata. To je asi důležitý vědět zkrátka, jaký máte rozlišení fotky, jak jste to exponovali. Dobrý je, že to můžete nějakým způsobem kopírovat, ono vám to a vidíte tady prostě takový ty běžný věci. Samozřejmě, že tady vidíte i pořízení, datum pořízení a tak dál. No,
proč jsem řekl, že je to vlastně program, který funguje na jeden klik? No je to strašně jednoduchý, tady máte vlastně takovou záložku presety. A ten luminár vám už automaticky nabídne pro vaší fotku nějaký jako vybraný presety. Takže tady třeba vyberu příroda a můžu si tady vybrat Sunny Small, prásk. A ona mi ho to tam načte. Já už tady z pohledu na tu fotku vidím rovnou, že je rozmazaná, takže můžu v klidu se vrátit Elkem do té knihovny, protože jsem to asi fotil z ruky, já už si to moc nepamatuju. To je takovýhle detail borový kůry. Parádní. Takový pocit, že jsem tam dělal i takovouhle fotku. A to už bylo ve stativu. Je to tak, nebo ne? Jo. Takže Ečkem já si zase vlítnu do toho editu. Tady jsem to bral, vidíte, že jsem byl nalevo v té kompozici, jsem byl blízko k těm borovicím, abych tomu dal takový jako 3D rozměr. A když si zase vskočím do těch presetů rovnou, tak to se mi docela líbilo. Prostě nechcete se s tím moc zabývat, tak si prostě a jednoduše poklikáte na nějaký preset, ono vám tu fotku, jak já říkám, potahá, poladí a je to hotový. V tom je to určitě strašně zajímavý, ale já bych se rád dostal do nějaký jako větší hloubky té fotky. Já si tam ten preset nechám a vlítnem do tady různých, do toho editu vlastního. A zase, mám tady takový ty základní, esenciální editační věci. A jedna z nich je prostě klasický develop. Teď tady přilít kosák, oni tady lítají na ty jabka, který jsme tady nechali. A je to tak jako takový ten balanc toho přírodu, že něco jsme sklidili, ale něco jsme tady záměrně nechali, buď i proto, že to bylo vysoko a neměli jsme prostě sběrač na jabka. Ale teďko tam vidím třeba, já nevím, 20 jablek, něco popadalo dolů, ale kosáci kvíčali, síkory, všechno to tady na to lítá. No a tady v podstatě v tom prvním, esenciálním, jak říkám, v takovém tom základním developovém modulu, tak máte celý ten, celou tu věc, na kterou jste jako zvyklí z jiných programů, takže tady můžete nějakým způsobem kontrolovat expozici, můžete tady nějakým způsobem si hrát s kontrastem a tak dále. Mně se ta fotka jako docela líbí, možná bych to trošku podexponoval. A normálně bych tam přihnal stíny. Poslední dobou se mi líbí hrát si s takovou jako plastičností těch fotek a ne ty stíny vytahovat, tak jak je zvykem, vždycky potřebujete mít vysoký dynamický rozsah a tak dále. Ne, já prostě mám to takhle rád, takže vracím tam ty stíny, klidně i jako umocňuju, stmavuju některé části fotky. No a k tomu je tady zajímavý takovej zase na základě umělé inteligence zásuvný modul, který se jmenuje Relight. A vy v podstatě můžete, samozřejmě ano, můžete kontrolovat celou expozici snímku, ale můžete taky kontrolovat takový ty jako roviny. To znamená, vy si můžete vybrat, jestli umocníte světelnost v popředí, takže brightness near. Jo, nahulím to tam. A vidíte, jak se mi to rozsvěcí. Nebo ho naopak může jako potlačit. A já si myslím, že tenhle ten snímek je přesně takovým dobrým adeptem toho, že já tu světelnost v tom popředí trochu potlačím, jo, a v pozadí ji trošku zvednu. Můžete si vybrat i depth jako hloubku. Jo, takže já to nechám nějak takhle. Brightness ji trošku potlačím. A protože když se na to koukám, zase to zavřu tím, že jednoduše kliknu na ten zásuvný modul, tady taky, vrátím se do esenciálu, develop. A tady normálně si stáhnu expozici celého toho snímku, protože se mi to zdá takový moc rozsvícený a klidně bych tam ty stíny ještě vrátil. Teďko to zavřu, creative, relight. A to brightness ještě potlačím. Tady jde o to, abyste se s tím programem jako naučili, tak jako se postupně učíte se svým foťákem, když už to všechno umíte na první dobu, ani ho nedáváte, protože je to bez zrcadlovka od oka, tak tím líp. Stejně tak je to se všema programama. Jo. Naučit se opravdu perfektně klávesový zkratky, protože ta levačka vám k tomu může perfektně na tom počítači pomáhat. No a potom se naučit tady ty jednotlivý zásuvný moduly, co pro vás dělají. Ty presety jsou dobrý, ale když se chcete dostat trošku do hloubky, myslím si, že ty one click, jak já říkám, zásuvný moduly jsou výborný. Takže takováhle fotka
Já si myslím, Fkem si takhle jako ukážem na celou obrazovku. Já si myslím, že je docela v pohodě. Můžete si to tady samozřejmě libovolně zvětšovat, prohlížet, jo. I ta ostrost jako taková. Všimněte si, jaký tu fotku projíždím. Mě to ty jednotlivý výřezy trochu načítá. Jo. Pohnu se, až pak se to doostří. Paráda. Kdybych si s tím měl hrát, tak tady bych ještě vyretušoval tu studnu, nebo co to je, možná ten sloup, ale asi bych to takhle klidně i nechal. Celkově ta tonalita toho snímku je dobrá. Jo, takže Fkem se zase vrátím do toho, Lkem se vrátím do celého katalogového zásuvného modulu a Pčkem si tu fotku normálně piknu, což je taky jako super. Jo, vy můžete prostě a jednoduše zase. Líbí se mi ta věc, že je to takový jako jednodušší. Nemáte tam ty různý podknihovny a další věci, ty samozřejmě taky můžeme vytvořit, ale prostě a jednoduše, já jako nemám moc oblíbených nebo nějakých jako keeprů fotek. Myslím si, že když jedu na nějakou akci a vyjdou mi tam třeba 2-3, tak je to dobrý, když si tu fotku fakt budu favorizovat, tak si prostě jednoduše zmáčknu péčku na klávesnici, objeví se mi pik, když si pak najedu na rok 2022 a dám si vybrat favorites, tak mi prostě jednoduše vyskočí snímky, který jsem vybral. Mám tady hned další, mám tady od Lindičky vlastně takový snímek. To jsme asi dělali nějakou recenzi nebo něco takového. Jo? A zase, pojedu po fotce, to znamená docela zajímavý je edit a C-čko se přesuneme do kropu. A já bych si tu fotku trošku oříz, možná i ze spoda. Aby jsme se přece jenom trošku přiblížili tomu zlatému řezu. Jo. Zajímavý je, že je tady AI nástroj, který se jmenuje Composition. Když na něj kliknu, tak mi to udělá kompozici do zlatého řezu. Pokud to neumíte, nebo vlastně s tím začínáte, a já si myslím, že bych to dal třeba Leníčce, tak tohle je přesně jako pro ní. Ona ví, co je to jako kompozice, jo? Ale už třeba asi neví, co je to za ty řezmu, vlastně ani nevím. Myslím si, že ne. No a zkrátka tady to vás dobře navede. Jo? Můžete tam samozřejmě vyrovnat horizont, můžete fotku flipovat, to jsou takový ty klasické věci. Ale to, že vám to tady správně udělá kompozici na jeden klik, je prostě úplně super. Jo? Asi to třeba zase můžu dotáhnout ještě sám. Tak, paráda. Jo? No a teďko jsem vám chtěl ukázat další zajímavé věci. A to je portrétní fotka. Tady to je vlastně taková jako spíš lifestyleovka a tak dál. Ale všimněte si, jak mám hůňatou tu bundu, jaký mám jako nafouklou. A chtěl bych to trošku stenčit, jo. Takže vlastně portrétní zásuvný modul dělá pro vás to, že můžete ovládat nejenom nějaký pokožkový věci a tak dále, můžete jít samozřejmě až do detailů očí, ale můžete ovládat přímo i něco, co jste dřív museli dělat, třeba z Lightroomu bych přešel do Photoshopu a tam bych dělal nějaký Liquify nebo něco takového a tím bych s tím nějak hejbal. Tady prostě a jednoduše dám shape. Všimněte si, že tenhle ten zase slider od nuly dostat. Jenom má zhubení. To je jako mazec. Ještě víc. A nebo samozřejmě naopak se může trošku nafouknout. Já vlastně nevím, kde bych se nafukoval, takže já bych se zhubeňoval. A ono, jedno jak se na to podíváte, dvojitým poklikáním to zase vypnu. Vypni se. Nebo to můžu vypnout. Takhle. Jo, vidíte? Oko. Tak, vypnu to. A zase. Potáhnu, takže já si vyvedu třeba takhle, zavřu to. Můžu si tady i samozřejmě ovládat bokeh. To znamená, příklad typicky, máte nějaký objektiv, seťák 18-135, vlastně jako od Canonu, dobrý objektiv, ale prostě ta clona už je vyšší a i když použijete další ohnisko, tak vám to tolik to pozadí nerozmázne. Tady v tom případě já si jednoduše kliknu, vložit nějakou tu vlastně dávku toho, jak to rozmazává tu pozadí při tom portrétu. A můžete vidět, že mi to jednoduše to pozadí mázlo. Jo. Takhle kliknu a uvidíte, takhle to je, jak to bylo. Takhle to je, jak jsem to
jak jsem to dal teď. Takže tohle je určitě zase velmi zajímavá věc. A to portrait bokeh, já bych tam klidně aplikoval. Tady nic jiného vlastně asi jako dělat nebudu. Nepotřebuju u chlapů většinou jako vyhlazovat pokožku. Asi úplně jako není třeba. A takže takhle bych to klidně nechal. No a teďko to jsem vlastně přeskočil takový ty věci, že nedodělal jsem tam to hlavní, nedodělal jsem tam nějakou jako barevnost a tak dále. Takže já se buď můžu přesunout do vlastně zase základních editů a otevřít si tady slider nebo zásunej modul barva, kde prostě můžu snímek nějakým způsobem saturovat. No, opatrně na to. Vibrance. Takhle už je to třeba jako lepší. Jo. Tak, paráda. Podíváme se ještě tady na tu křivku. Co máme tady. Dá se mi totiž trošku do modra. Ta bunda je černá samozřejmě. Tohle je nesmysl. Takže takhle. A jako ten snímek je docela v pohodě, jo. Myslím si, že bychom ho takhle klidně mohli nechat. Byla to nějaká prostě nějaký výcvak do, jo, bylo to vlastně do recenze těch rukavic, který v zimě využívám. A jo, jsou jako výborný, to jsou moje klasický valerety. No a jo, já bych takhle asi ten snímek nechal. Myslím si, že prostě je velmi dobře použitelná věc, no. Vrátím se zpátky do té knihovny. A chtěl jsem vám ještě ukázat, protože to jsem vlastně tady zkoušel s Lendičkou. Tohle je 1.1.2022, věřte tomu nebo ne. A je to vlastně tady nedaleko, když jsme obcházeli tady rajon, jak my říkáme, kolem Maringotky. Tak jsme si tady hráli a tady já jsem právě zkoušel si hrát s tím tělem. Všimněte si jejího břicha, jenom dodám, že je v 4. měsíci. Jo, čtvrtým měsíci. Chudák holka, toto se mnou vydrží. No a zase, tady, že jo, taková ta klasická věta od ženských, ale nějak mě prostě vyretušuj mě, jo. No tak tady, pokud byste chtěli jednoduše zase si pohrát s tím nějakým tvarem toho těla, tak vy zase můžete, všimněte si to u toho madla a u toho kočárku, co to udělá, on to chvilku přechroupne. Kdybych řekl tak jako 5, 6, něco takového. Jo. A už to tam je. A teď to zase vrátím. A zase zpátky. Vidíte, co to dělá s tím břichem? Velmi to jako splošťuje. Jo. A když by, jako jenom, tam vlastně by stačilo jenom trošku, jo. To jako nikdo to nepozná. To vám jako garantuju, že to prostě nikdo nepozná. Na té fotce, že jste tam nějaký takovýhle zásah udělali, to jenom vy, že o tom víte. Ale tohle je strašně důležitý, nikdo to prostě nepozná, jo. To, že se jako nějak to zdeformovalo, ono se vlastně ta deformace se dá samozřejmě i jako kontrolovat, jo. Ale já si myslím, že tady to prostě zkrátka a dobře není potřeba, jo. Takže já to klidně zvětším, Lindičku trochu nafouknem, chudáka. A zase hezky zhubeníme, jo. Docela dobrá ostrost, jo. Jako na to, že jsme 105-stovka, plně odevřená clona, 363 mm, ISO 4 litry. Tak to je určitě jako zajímavý a jo, dobrý sklo je dobrý sklo, no. Když už se tady bavíme o ISO 4000, tak bychom samozřejmě mohli tady nějakým způsobem i udělat nějaký denoise, to znamená očumění. Očumění naprosto jednoduše, tady to je jenom voluminozity, takže ho loupnete takhle třeba na 23, uvidíte, že si to s tím pohraje velmi dobře. A já ho zkusím napálit úplně na maximum. A tam už vidím takhle v tom detailu, mám tady samozřejmě 100% zvětšení, tak už vidím trošku takový jako rozplyznutí barev, nebo jak to říct, celkově ten tý ostrosti, celkově se to jako posunulo, takže zase bacha na to, ale opravdu pro takový to základní, nevím, když to vezmu, že tady to je 4000, jako pro mě, za mě, já bych to nechal klidně takhle, ale vím, že spoustu prostě fotografů je na to velmi citlivých, tak si myslím, že těchto těch třeba 16, 20,
bohatě stačí zase to, že to dáte někam na Instagram, nebo že prostě Lindička si to dá na Instagram. Tam to nikdo neuvidí. A když to vytisknu, když to tisknu ve Photoshopu, tak prostě používají InGhost. No a tam ono, prostě to nanášení těch kapének na ten papír, zkrátka a dobře, myslím si, že bych jsem to možná ani jako neočmoval. Ale zase, jeden klik, světelnost, pokud se vám nějak rozpadnou barvy, někdy vlastně ten šum dělá to, že vám tam jako začíná prostě hrát si s barvami. Já nevím, viděli jste to třeba na, a konec konců můžeme si ty fotky odevřít, viděli jste to třeba na fotkách s těma jelenama, video vlastně poměrně nedávno natočený, tak tam jsem fotil 8-10 tisíc, něco takového, a už tam prostě do toho jako se vkrádaly takový zelený nádechy a tak dál. Tak na to je právě ten slider color, který vám jakoby odstraní ten barevný šum. Jo. Říkám, takhle bych to nechal. Zase můžu skočit rovnou do presetů, vrátit se sem, jo. Podívat se, co mi tady vlastně nabízí. Mám tady Animal Friends, Portrait, jo. To jsou jenom vlastně presety, které jsou přímo s tím, jak bych to řekl, s touhletou verzí programu. Vy si vlastně můžete využít celý Luminar Marketplace a dokoupit si ty presety. Vy si samozřejmě můžete vytvořit svoje presety. A já nevím, co všechno. Takže tady bych vlastně jenom v akcích rovnou kliknul Save as Preset. Já jsem tu fotku zatím vlastně barevně nějak needitoval, ale můžu si vytvořit svůj vlastní uživatelský preset. Já nevím, můžeme se tady třeba mrknout na Easy Portraits a my chceme, podíváme se třeba na Tag Char. Ale když tohle je takový, jako on to není úplně portrét, je to spíš, jak říkám, taková lifestyleovka. Podívejte se, je tam hodně doostření, jo, trochu vytažení stínu, ale to doostření tam skutečně je, takže se nám tam zase trošku vkrát ten šum a je takový nepříjemný. Já bych zase mohl jít zpátky do editu, opravdu si to jde neuznout, nebo něco takového, mohli jsme nám dělat hajky, což tady vlastně je taková jako scéna poměrně vyvážená, to znamená, nejsou tam oblaka přepálený, je to spíš takový došedá, vždycky ten foťák to počítá na nějakých středních šedých, ale tohle to třeba jako proč ne. Víte, co se mi líbí? Mrkneme se tady na, kde jsme to měli, ne ve favorites, měli jsme to, rychle, měli jsme to v portrétu, ne, professional, taky ne, essentials, jo, v essentials, samozřejmě, vinětace. Jak jsem já dřív vnímal vinětaci a jak si myslím, že to spousta lidí dělá, je, že zkrátka v Lightroomu, zase nějaký pták, že zkrátka v Lightroomu natáhnete vinětaci, zvolíte si bod, zvolíte si to, jak moc je doširoká, nebo prostě zkrátka tu opacity a jedete. Tady je ale vinětace tak jako smart, protože vy zvolíte ten objekt. Takže já zvolím třeba tady Lindičku, jo. A teďko to tam nahulím. Tam ten, všimněte si, co to dělá. Když kliknu trochu jinam, tak ono to dělá jako takovej vlastně, jak bych to řekl, radiální filtr, který vy byste s ním hýbali, ale to ne. Já to tady prostě takhle naklikám na Lindičku a já vlastně nepotřebuju mít tady světelnost v tom, v té silnici přední a v tom křoví, jo. Já potřebuji vlastně důraz jenom na ní. Samozřejmě tohle to je moc, jo, ale abyste to viděli, tak jsem vám to ukázal. Takže já bych to viděl nějak tak takhle do středu jeho trupu. A potlačím takhle tou vinětací, třeba na těch 50, si tak myslím, jako, že je to ještě v pohodě, ještě to tam jako není. Takhle samozřejmě bychom to nikdy nemohli vytisknout. Ale třeba takhle. A můžu tady ještě velikost. A všimněte si, jak tam lítá. Doufám, že to je dobře vidět na té nahrávce. Jak tam lítá ten kruh. Já ještě to asi smavím. Šup. A znova tam kliknu do toho. To vůbec se toho nemusíte bát. Jo. Takže já bych to třeba takhle bych to nechal. Jo. A zdá se mi to docela dobrý. Takže se ještě to takhle zavřu. A mrknu se na ten snímek. Jo. Tohle je asi dobrý, to prostě do třeba knihy, kterou teď budeme dělat babičce, tak bychom to mohli v pohodě hodit. Možná tady dáme něco 1.1.2021, tam dopíšu, nebo mám spíš rád jako čistý snímky, to znamená, tady to bych rovnou dal do té knihy jako jednu stránku a při listování si u toho prostě povídáme. To se mi zkrátka líbí, jo. Takže tady
pár klikama mám hotovou fotku, tak jak já ji chci. Těch presetů je tam ohromně, samozřejmě ohromné množství, jo. Já jsem tady dal nějaký easy portréty, v sekci portréty ještě k tomu. Ale mohl bych tady máme dokonce lifestyle influencer. Takže vy můžete skutečně natáhnout nějaký feel do těch fotek přes tady ty různý zase další presety. Já to zkusím tam dát tady ten cozy den. Jo, uvidíme, co to udělá. A ono to tak jako celý hodí do takového jako teplejch, desaturovaných barev. Mně se to moc nelíbí, tak to dám zase pryč. Ono mi to tam samozřejmě načte to, co jsem tam měl. Evening glow, light wash. No, to jsou prostě takový ty... Jasně, no, to jsou přesně krásně natitulovaný preset. Je to přesně je to, jak si lidi třeba ladějí feedy do jedno, jako na celý Instagram a tak dále. Jo. Já teď budu muset video pauznout. Jednak si dám něco k pití, když já tady mám ještě studený kafe. Jak to děláte s kafem? Tyjo? Já to dělám často, že si ráno uděláme s Lindičkou kafe a pak to pijeme třeba do jedný, do dvou. Jak jste viděli, tak dneska jsem si udělal rozpustňáka. No. No nic, to přerušit, ještě to dojedu. Tak se nám to zase natáhlo. Mám tady ještě další takový zajímavý snímky, než se dostaneme k, řekl bych vlastně k takovému tomu jádru, proč jsme se bavili o tom lumináru, a to je ten Sky Replacement. Tak jsem si tady vytáhl takovouhle nějakou produktovku, je to z testování EOS R5C, tuším. A takže já ji editnu, já ji nejdřív oříznu, šup, srovnáme horizont, tak, paráda. A trošku ji oříznem, takhle. Zkusíme, co udělá ten kompozice, jo. Samozřejmě zase nám to nějakým způsobem hodí do zlatýho řezu, ale já bych to chtěl tak, ale spíš ten foťák byl jako v rohu a ty naházený, to jsou nějaký žulový obrubníky, prosím vás. Tak by byly pod tím, tady dole ještě máme takovej ten zobáček od toho kufru. Takhle je to úplně, se mi zdá docela dobrý. Jo. No, asi takhle. Dobrý. Paráda. Ještě takhle. Jenom si jdete pod fotku a prostě jednoduše s tím hejbete. No, nevím. Taký jako matoucí. On je to takový jako matoucí, jak to mám celý na křivo, že kufr mám, mi padá doleva, foťák vlastně tím, jak je vysoký, tak zase padá na objektiv a ještě ze šikma, ale jo, takhle bych to, je zase moc sakra, to trošku vrátím zpátky. Jenom malý, já mám fakt akorát, samozřejmě v základu dobře vyfocená fotka, ale to mám samozřejmě rád, ale pak jenom takový to jako lehký ladění, samozřejmě barevnost a tak dále. Ale tady doma zkusíme fakt jako, tady fakt normálně zkusíme nějaký presety a můžeme zkusit nějaký tady třeba zase lifestyleový. Mrkneme se do toho, co dělá ten Urban. Edinburgh. Ježíši, zase to Skotsko, moje milý. A to není vůbec špatný třeba. No, a trošku si to doladím. Takže jedu, otevřu si edit, essentials, develop, světlo, expozici vytáhnem. OK. Super. Jako do recenze, prostě dostačující, jo. Essentials, samozřejmě vignetace, prásk, choose subject, amount, air. No. Nesmysl takhle hodně. Takhle. Asi jo, ne. A mi totiž dobrý v tom to, že vy jako neděláte všechny rohy. Vy děláte vlastně, že posouváte pohled toho člověka do určitý části snímku. Jo. Takhle bych to jako viděl. A víc asi není potřeba. Teďko možná zase, jak jsem to
ořezal, tak to asi lehce posunu. A to se mi docela líbí. Takže třeba takovýhle jednoduchý snímek do recenze, upravený za chvilku, jo. Vlastně jsem tam nedělal ani žádný dovostření, můžu ho jako dovostřit, někde si na to. Třeba zajímavý je tady ty střední detaily, velký detaily, jo. Malý detaily. Já prostě dovostřuju jenom určitou část snímku, jo. Nedovostřuju ho jako celek, ale jenom to logo a to, co je zaostřený. Takže opravdu jako dotáhnu důraz na ty malý detaily, které jsou v tom snímku důležitý. Tady je to celkem jasný, vidím něco, co je trochu jiný, než jsem zvyklý, Canon EOS R6, R5, že jo, stejný tvar, pak si ale všimnete červenýho tlačítka. Samozřejmě logo Canon vás musí táhnout podle mě na první dobrou. Takže tohle je přesně ten snímek, který by tak měl podle mě být. No. Pojďme k té hlavní věci a tím je samozřejmě Sky Replacement. Sky Replacement je fakt zajímavá věc. Ale myslím si, že musíte být opravdu opatrný s tím, jak to tam aplikujete, protože je to až na mě až moc jako rychlý a automatický, jo. Takže a určitě si taky musíte uvědomit to, že spousta lidí vlastně si koupí ten základní program a používá jenom ty oblaka, které jsou tam vystavené zase na tom marketplaceu od Skyloom, jich najdete hromadu, jo. Takže můžete si je dokoupit, můžete si je i sami nafotit, potom to tam dávat. Musí to samozřejmě dávat nějaký smysl. Budeme hned první fotce, mám tady prostě v editu nějakou jednoduchou fotku od vlastně z letošní výpravy se mnou a s Martinem Rakem a vlastně byli jsme tam, bylo tam dalších 6-7 klientů, tuším, bylo to strašně fajn, Dolomity. Máme tady Trecime, není nic jednoduššího než kliknout Sky, vybrat Sky Selection a protože to bylo vlastně, bylo to jako před západem, ale ještě ne tak úplně do západu, tak si myslím, že ty Blue Sky budou jako zajímavý, mohli by to tam nějakým způsobem doplnit a dal bych tam něco trošku jako roztahanýho, takže třeba tohle kliknu, ono to do toho snímku prostě jednoduše načte a jako je to hotový. Bych řekl, že to bylo jako jich 5 vteřin, jo, a já tady samozřejmě můžu ovládat různé věci. Takže já bych dal třeba adjustment a nejdřív bych si to srovnal, co se týče jako světelnosti, jo? Aby to opravdu tak nějak jako bylo reálný. Jo? Takže tohle je samozřejmě blbost, takže já bych to normálně klidně rozsvítil na těch 100%. Jo? A potom bych to nějakým způsobem, tam totiž můžete vybrat i pozici. Jo? Máte tam, tady to je vlastně to moje a vidíte, jak to překrývám, jak tam jede ta linie. A já si vlastně vyberu, jaká ta pozice těch oblak má být, jo. Takže třeba takhle. No a teďko normálně bych to už nechal být, žádný refinement další u těch Sky bych nedělal. A jel bych do těch svých základních vlastně jednoduchých editů, nebo bych tam mohl hodit na to třeba nějaký preset, jo. Takže já bych mohl jako se vrátit tady do presetu a dáme tam for this photo, easy landscape, proč jako ne, sunset, jo. Tak to tam lupnu a mám hotovo. Jo, a teď jsem si ale všiml, že mi to vyměnilo ty oblaka, ale je to stejně takový moc barevný, tak to se mi jako nelíbí, tak to dáme clean light, uvidíme, co to udělá. No, to je docela, je to strašně dramatický takový. Je to strašně dramatický. Ještě to trošku zoomnu, ať se to něco jako nedělá drastického s tou fotkou. A proč ne, hele, necháme to tam. A zkusíme schválně v tom editu vyměnit ty Sky. Sky Selection. Měl jsem tam asi tyhle. Prásk. Bude to Blue Sky 4, jasně. No a teď už mi ten edit zůstal, takže asi to je vlastně tou cestou z presetu do toho Sky. A já si tam dám, aby tam byly ty roztahaný takový, takhle. No, to docela jde. Samozřejmě teďko bych to trošku doříz. Já jsem hroznej puntičkář, co? Takhle, můžu si tady samozřejmě dát ratio, klasický, já chci originál. Takhle. Třeba, nebo 4:5 bych mohl Instagram, něco takového. Ale vidíte zase, velmi jednoduchý, rychlý a zkrátka hotovo. To je úplně úžasný.
Máme tady ještě zajímavou jednu fotku. To je taky z Dolomit a je to vlastně ten samý den, ale večer. A tady prostě a jednoduše zase edit. Vím, že je to sunset, takže se podíváme, jestli tam máme něco sunsetového. Máme tam něco sunsetového, ale jsou to takový samý nic moc. Tak se podíváme, co tam máme na Dramatic Sky. Taky nic moc. Sunset Clouds. No, tohle to by byly jatka. Ale to jako už nemůže. Musíme tam dát něco jako takového Bright Blue Sky. Sunset Clouds. Tak zkusíme ještě jednou to Sunset. Zkusím tam dát třeba tohle. Protože tam to bylo takový jako zase. Bylo tam trošku takový opárek. A tohle by se asi dalo použít. Hodně stáhnem tu světelnost. Takhle. No a teďko už se vrátím, tadyhle si jedu jenom dolů a pojedu si vlastně ty svoje základní třeba křivky, jo. Nějakou tu klasiku. Šup. Teďko to vlastně celý rozsvítíme, ne? Jsem tam špatně. Počkejte, Essentials. Develop, zavřu curves, odevřu tohle. Mám tohle. Jako, asi by se tohle dalo použít. Musím říct, že bych byl jako opravdu opatrný s tím, jaký ty oblaka tam dáváte. Vím, že dokonce jeden můj známý, což mě trošku zklamalo u něj, ale že on vlastně nádherný, prostě západ slunce je někde a měl tam prostě nahulen takový ty červený klasický oblaka, jak už jsem vlastně viděl několikrát, protože tam je taková díra v těch červených oblacích do modra. A já říkám, tyjo, to je neuvéct to u té fotky, mi přijde, že je jako zbytečná škoda. Dneska vlastně tady to AI umožňuje krásně pracovat s těma věcma a pokud jste člověk, který to chce používat na pár kliků, tak si myslím, že jako proč ne, jo. Můžem tady dát ještě takhle, hele, Golden Hour, nahulit tam trošku, dehaznout to. Teď bych se fakt vrátil do toho developu a dal bych tam, kde to máme, ne, vydáme zpět, zavřem a color a celý bych to tak jako šoupnul do teplejch, no a takhle bych si s tím vlastně jako mohl hrát, já nevím, do extrému, jo, je to určitě zajímavá věc. Nicméně, určitě se na to mrkněte, hodím vám sem link do popisu, je tam asi i nějaká sleva nebo něco takového. Celkově je to prostě, bych řekl, souhrnně program pro lidi, kteří opravdu nechtějí nějaký komplexní editování, ale chtějí spíš jako pocitově naeditovat snímky do nějakého, já nevím, jste třeba malá firmička a chcete prostě tónovat ten feed na svém Instagramu do určitý barvy, tak tohle je přesně program pro vás. Doufám, že vás to bavilo, určitě ještě jednou díky za vaše názory pod všema videama, protože mě to moc baví a mnohdy se tam rozjede jako zajímavá diskuze. Díky všem za odběry, je vidět, že ten kanál, i když přidám tak jako pravidelně, spíš nepravidelně, to jo. Tak nějakým způsobem jede a to je vždycky obrovská motivace. Takže já se na vás zase budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a na viděnou někdy příště. Čau.